Barbora Palicová zvítězila v semifinále turnaje v Přerově, když Venezuelanku Gamizovou porazila po setech 6-0 a 7-6. Báro, vypadá to, že ty dva sety toho utkání byly každý úplně jiný, tak bylo to taky ve skutečnosti nejenom podle skóre. Tak ten první set jsem hrála velmi skvěle, i ten druhý set do stavu 4-0. Tam soupeřka zahrála hodně dobré gemy, padalo jí to na liney, takže bylo pak těžké se z toho vyhrabat, ale nakonec jsem to zvládla, ten druhý set. Vy jste měla možnost sledovat čtvrtfinálový zápas vaší soupeřky proti Nikole Bartuňkové, tak co jste z něho vyčetla? Že soupeřka bude velmi běhavá, spíš stojí za čárou, nepouští se do nějakých velkých akcí, že by šla do kurtu, zabíjela to, ale spíš taková obranářka, která bude fakt nepříjemná a bojovat každý balón a nic mi nedá zadarmo. Pozměnil nějak tu vaši plánovanou taktiku ten nasáklý povrch přerovského kurtu, protože i do chvíle, než byl ten zápas přerušen, tak pršelo a v kurtu byla spousta vody. Ano, samozřejmě, ten kurt byl velmi vlhký, špatně se na něm běhalo, měla jsem boty hodně od Antuky, ten pohyb samozřejmě tam byl trošku horší a samozřejmě to moc neletělo. Když byly vždycky nové balóny, tak se to dalo, ale pak už jak se ohrávaly, tak to bylo čím dál tím horší. Jak moc velká komplikace bylo to přerušení kvůli průtrži mračen, protože v té chvíli jste vedla v prvním setu 3-0. Já jsem vedla 3-0, takže to určitě byla výhoda pro mě. Já jsem si řekla, co na ní budu hrát a abych nepřestávala moji vlastně taktiku proti ní a vlastně jsem to zahrála pak na 6-0, takže to mi ani nějak nevadilo. Jak říkáte, soupeřce jste dala v prvním setu kanára, Venezuelanka Gamizová přitom až do tady tohoto zápasu v turnaji v Přerově nestratila ani jeden set, tak co to podle vašeho názoru udělalo s její psychikou? Tak určitě z toho byla v šoku, protože to nečekala. Určitě já jsem na ní nastoupila velmi kvalitně, nekazila jsem, nedávala jsem chyby zadarmo, rozběhávala jsem jí, dávala jsem velmi velké rány, takže to myslím, že ji hodně překvapilo. A naopak, jak vám osobně to psychicky pomohlo, že jste dala soupeřce kanára? Určitě ano, do toho druhého setu jsem šla jako do toho prvního, do stavu 4-0 a pak to šlo z kopce trošku. Čím si to vysvětlujete, že jste ztratila nebo nestratila, ale zkomplikovala si ten druhý set tím, že jste původně vedla 4-0, nicméně soupeřka dokázala snížit na rozdíl jednoho jediného gemu? Tak udělala jsem tam samozřejmě pár chyb nevynucených, ale ta soupeřka se hodně zvedla. Začala mi tam dát i liney, takže to pak nešlo ani vybrat. A prostě se to sešlo, zahrála dobře a pak to bylo 4-4. O své výhře ve druhém setu a potažmo v celém utkání jste rozhodla až v tiebreaku, tak co v něm bylo takovým zlomovým momentem, který ho převážil na vaši stranu? V tiebreaku jsme začali velmi vyrovnaně, bylo to 3-3, měnili jsme strany a soupeřka mě tam pak zahrála dvakrát out, takže to si myslím, že mě hodně nakoplo a pak už jsem si věřila, že to dotáhnu. Pro vás to je první finále na turnaji s takto vysokou dotací, konkrétně s dotací 60 tisíc amerických dolarů, tak jaká to bude výzva pro vás? Určitě ta největší, mám z toho velkou radost a budu se těšit na zítřejší finále. Vaše potenciální soupeřka vzejde ze zápasu, který se bude hrát až potom vašem, tak využijete toho a zase budete studovat soupeřku přímo z hlediště. Ano, určitě se půjdu podívat a vymyslím na ní taktiku.